Oh! Why my pee-pee hot? Ojojoj. Že to za ně neuvidím. Fuh, to bylo tak přistání tohle. To byla pěkná pecka. To je pořádku hoši. Ano, to je happy landing. No, trošku jsem to, ale dobrý. Byl stát nějak ze střely ze zhora. Tak mě dodělat. A jistě jedni. A dobrý. Bylo ti to bohužel nepřežili, no. A to je klasika, no. Jsme jediný, kdo to... Hodě. Objednáme nový. Máme každopádně... No... Vypadá to, že situace je taková, že tu velitelství dojduje tam nahoře a... Ale znám cestu nahoru, pane. Předtím, než jsme vyrazili na misi, tak jsem velice študoval mapu Koronetu a vím, že když půjdeme tímto pseudo-urbanským kanionem na sever, tak najdeme jednu budovu, která nás dostane do vyšších poschodí tohoto města a dostaneme se k tomu velitelství, když půjdeme na sever. A počkej, na sever? A co je třeba, nemám proskoumat dřív náměstí, nebo takové věci? A... Měli bychom asi, no. Tak já nevím, tak věďte vojáků, jste stopař. Je, to jsem zeptal se, no. Jo, jinak, jsem... myslím, že máte u sebe meč a uniformu. Myslím, že ne. Jo, mám. No, oh, pardon. Dobrý. Dejte pozor, můžu tady kdekoliv být. A, droidi, na sebe, to jsou droidi. Ale to je po nich, jo? Baba! Či se tam kryt, který by se potřeboval. Urvená. Dobrý. Dobrý, dostal to. Teď asi nejde jít do měst, co? Ne. Hraju to. Ne. Každopádně se krejte, když to jo, po vás začnu pálit, nedívejte se na mě. Mě ochrání síla. A sice taky, ale ne tak, ne tak účinně. Jasně, no. Každopádně přesně tam, tím směrem, kudy jsou ti dojdi, byli ti dojdi, tak tam by měla být ta budova dál, no. Další dojdi. Oh. Další na severu. Zouvám se. Další druhý. Dobrý. Někdo od nás to schytal. Jo, tady jde dál už je pak silový pole, že se to krejte. Jo.
silový pole, nepotřebuju baktu. Pojď zpátky. No vlastně asi jsme v pohodě, no, je tam silový pole. A oni to prostřeli? Nepřišlo mi, že by to prostřelovali. Díky právě silovým poli jsem si vypletal několik, ty vole, jedno pekulice. A jak musíme najít místo, kde silový pole vypneme. Říká, že bude mě to mrzit. No, chci skákat možná, ale to radši ne. Můžu tam mít nahoře nějaký ty taky silový pole. Každá třetí mapa v Dark Forces. To bude možná tudy. Tady jsou otevřeny nějaký dveře. Oh. Co střílí? Dveře. Možná by to mohlo jít, no. Zkoušel. A tak se to otevírá. Jde to. To je jedno. Na ty silová pole používají mobilní emitory nějaký. Mají je na druhé straně toho pole, musíme se nějak dostat dále na druhou stranu. Možná by to šlo přeskákat ty budovy. To mě napadlo, ale jestli nemají nahoře. Jo, bacha. Víš, jak se radši schovejte, kdyby to nahoru vyply a byli vás nechystili. Jasně. Tak já se teda zkusím dostat nahoru, no. Ať vás provází síla. Ať nějak dají nějaký dobrý místo. Možná tamhle by to šlo nahoru, ne? Na ty budovy. Já tam odsud někam už skočím, ne? Jasně. Myslíš, jo? No, a nevím, asi by to šlo. Já zkusím, no. Tak ať mě provází síla. Jo. Oho. Píš asi sám rovnou. To jsem neviděl. Hej jo. Zvartajči je co? Máme nějakou průz, Varty? Já jsem víc trénovat ty vole v chrámu, já jsem smysl na to z kuchy nedělal. No, preciznost to potřebuje. Píš asi tudy. To měl jumpovat. Taky možnost asi no. Jo, tady to vypadá dobře. Tu jo. To bylo salto úplně. Větrák je zajímavý. No jako jo, no. Jsou dva větráky v sobě. Ani sem nerozkočím. Sladko! Možná byste mohl zkusit doskočit na tu budovu s těma dveřma s tím zeleným svetlem, co našli do otevří. Jako odsud? Ano. To jsem dělal předtím a nepřišlo mi to. Protože se vám asi ještě nedobyla síla. Já už jsem tam. Pěkně. Padnu to. Jako každopádně hoši, mějte na mužce. Ono jo, jde doleva. To není prdel. Drž, já se tady lehnu. Ok, skáču na druhou stranu, jo? Takže se připravte u těch silových polí. Když tak rozdělte se na dvě skupiny, jedna bude mířit na ty dveře a druhá na druhý. Útočí na nás zezadu. Super druhý. Dole. Ok, nice. Vyřiďte mi moci, že ho jsem ho nenáviděl a všechny orgazmy jsem předstíral. Dobrý. Na kterou stranu skáčete, generále? Na sever, prostě, já nevím, buďte u těch obou dveří, buďte. Já nejdřív věřím toho Super Battle Droida. Jeden z těch dojdu PvP prošel s tím silným polem, nevím jak. Tak já vypnu jsem tady, pojďte. Napravo. Ježišmarja, mě to úplně žere staminu. Taky. Dobrý. Cítěj bolest, my to nevíme.
Dobrý. Tamhle už jde vidět, ta vysoká budova. Když tak, kapitáne, postupujte se svými muži podél zdi, jo? Jste aspoň to hlubětí. Rozumím. Jde v hlavní ulici. Vyšeli jste. Pojďte za mnou jako školka. Co je to školka? Jak to tady prozkoumáme, no. Ale to je... Taková věc, kde mají ratolesti. Tady nic. Rad bordel. Mají tady zvláštní krysy. Ne, no. Tak jo, jdeme dál, jak je tady ten větrák. Já povedu, já chci umřít hereickou smrtí. Počkat, jste stopař. Umřete první. Rozkaz máme. A trojdi, nalevo. Jdi na plnou. Prostě všude. Jo, to chytil. Já, stopař to dostal. Já jsem vás taky sundal, koukám někoho z vás. Nechci nic říkat, generále, ale trošku se ti ty zdrojí zase zvedají. Tak je musíte potřílet, já jsem jen schodil na zem. Potřebuji vám vázat. Jo, dobře, dobře, dobře. Jste v pohodě? Ano. Ano, žijeme jenom, já spotřebuju baktu. A i morfin, prosím. Jo, jo, dostanu. To je druhá část baktu. Ano, bakta všechno doplní, takže jo, dobrý, tak. Morfína. Tak, ještě potřebuješ? To už stačí, děkuji. Dobrý, půjdeme asi nejdřív doprava. Vezmeme to doprava, pak zkoumám všechny tady ty místa. Pojďte za mnou všichni vpravo. Musím se vynechat. Aha. Netráčík se ozval, dobře. Cítím, že síla nás vede jinudy, musíme jinudy. Jo, to, no, mají tady divný město. Víte, kde mám doleva, napravo, necítím nic. Tato budova, co je na tom západě tohoto náměstí, tak je ta budova, která nás dostane na to vyšší poschodí města. Dobře, vojáku, ale přesto musím meditovat, jestli se máme vydat i tudy. Rozumím. Dobrý, tady nic není, takže jdeme v skutku na sever. No. Když jsi tady bývalo obyvatel a separatisti všechny vyhnali. Hmm. A nebo se všichni schovávají doma. To je taky pravda. Dávejte pozor na to střílíte, no, abyste to nikomu nezničili jeho ten. Jo, tady ta síla taky na to nevede. Jo, ta budova je tady. Že? Jo, kdo ví. Tady ty dveře vypadají, že by se možná někdo dalo vejít. Skutečně jo. Já už jsem zjistil si taxík. A tamhle teda asi už nic nebude, nebo tam ty dveře budou taky otevřít? To nevím, pane, všechny tyto dveře na sobě mají z nějakého důvodu červený symbol. Což asi indikuje, že jsou zamčené, ale nevím. No, tak jdeme tudy. Síla nás vede tudy. Oh. Právě dávej to pozor, aby to nebyli separatisti. Kreju. Já jdu napravo, už tak běžte i vlevo, jo, někteří. Jo. Vlevo. Já půjdu prostředkem teda. Pokud si to pamatuju správně podle plánu této budovy, tak ve 20. patře by mělo být nějaký jakoby výstup z této budovy na ty vyšší poschodí města. Okej. Okay. Tak pokračujeme do 20. poschodí, no, na kterým jsme? Na prvním. Na prvním. Na prvním. Mají to tady na zvaj. Oh, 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 oh. A vy tady nefungují, pánové. Už tak nešlapujte uprostřed. Ne. To jsou to. Vypadá to, že jsme na ty separatisty, kterým asi možná si měli dávat baka. Počkej. Řekl tam, hoďte terminitonátor. Ne. Kapitáne! Dobrý, já se o ně postarám. Vítku! Neumějí tady ve schodech, kurva. Co já si přitáhnu? Že tady to musí pošéfit.
Ano. Viděl jsem se, no. Díky bohu, že vás máme genál. Které potřebujete pomoct? Ano, jsou na tom. Tady tenhle ten není zrovna to nejlépe, no. A je to. Ale. Použij sílu. Zázrak. Poštěl jsem to. Tak dobré. Tak takovýhle to ještě, ty vole, schody po držce. No. Opatrně, opatrně. Dávej do pozoru, musíme jít. Chodit prostředkem. Okruci! Vidím tady narušení síly. Okruci. Prostředkem se chodí. Jo, musím jít. Tyhle tam je. Ej, tam hodně! Přebijem. Bože, tam hodně. Počkej. Ještě tak mi měl odtekovat. Dostal to. Píku, zase dostal, ne. Já oběhnu, jo. Já jsem to viděl. Gaz je taky dole. Zdravotník už se na mě postavil. Ok, dostal sama. Je čistý, koukej teďko na ty schody. Tak tady potřebuješ zase pomoc? Jako o tyhle ty se postarám. Tak, dobrý. Dobrá. Au. Další separatistický špion. Tak, dobrý. Jsem botující boti. Tak, ještě vám dám prostředek proti bolesti. A, děkuji. Tak. No. Tak, naši společníci už jsou v pohodě. Skurvený šrot. No, Clankers. A jak to tady vypadá? Bejt nahoru. Oh, Trpé, můžete se podívat, tady máme vyhlídku na krásné náměstí. Jak jsem říkal, tohle z toho město kdysi zažilo lepší časy, no bohužel. No. A to jistě, no. To je věru, ano. Určitě dájů se snaží tuto válku ukončit, ale... Ale separatisté odolávají. A je to dlouhá válka. Velmi se mi líbí, že jsem se i já šel podívat na tento výhledný stavánek, lídal schody. Jasně tak. Hold, víme, co je důležitější, no. Vyjdeme. Musíme vyjít několik pater schodů. Jo. Dobrá. Stairs! I hate stairs! I hate sand. Dojdi! Au. Překrajte se. Moje hlava. Ještě vždycky první si klikněte, jo. Zase to dostal! Druhej! Auí! Dobrý! Auí! A tam super. Byl, jo. Tam je to velmi nepříjemné. Co budeme Jedi? To cítím asi bolest. Co? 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 O můj bože! Stopar to dostal! Ne, ježiš. Jo, dobrý, postaram se o něj. Dobrý. Klinkeři. Aha, jsem šel po schodech. Za republiku. Jak jsme tam? Dobrý. Schody jsou no. Vypadá to, že už všichni žijeme. Jo, choď prostředkem Gazy, nechoď po pokraji. Jsou tu další. Dobrý. Kapitáne, dávajte pozor. A jo. Vás aspoň chrání něco. Chrání mě síla. A tebe chrání taky, akorát se musí zpustit. Jo. Mají tady zase silové pole. Aha, tam koukám, že používají něco, co moje smysly docela vlivňuje. O. No tak to jsme prchili. A už to lepší, dobrý. Tak pojďte, musíme najít místo, jako obejít. Ano, pane. Jakou šachtu nebo něco by to chtělo, ne? Zde jsou dveře, co svítí zeleně, pane. Dobrá. Tak jo, dávajte pozor, otevřem to, jo? Jo, neotvíjete to, jo, použijte tu akci pojít dveřmi. Jo. A sakra. AAAAAAA! Alte! Ježiši mat! Stopa, smrtek!
Ah, to nebylo dobrý. Luka! No. To není dobrý dohada. Dobrý, dobrá vrata. Dobrý, dobrý. Chcete léčit? Já se o ně postarám. Chci ho. Zase super líbí. Tak dobře, fuh. Děkuji od toho stopa, že to neto. Tak aspoň o toho se postarám. Tohle to bylo ta, to bylo před přepadení, no. Bylo. Ale proč nemůžeme jít sem? A síla nás to nepustí. Nemáte někde čtvrťák? A počkej, krev potřebuješ. Dostaneš krev. Dobrý, můžeš stávat. Díky na hozen. Jo, jsem na síla nepustí. No. Ok, tak pojďte. Já jsem se meditoval. O, to je automat. Dobrý, jak nás provází síla, jdeme dál. Je, je. Lavo, zelený dveře. Jo, zelený dveře. Lavo, červený. Dejte pozor. Jdeme si dobře, ale stejně by bylo lepší se pak vrátit na kamino a mohli bychom projít lekce toho boje v tom v zástavbách. To by se asi vyplatilo, no. To se možná dřív zastřelí. A no, tady nás síla na to nepustí, tak jdeme dál. Cesta je tudy. Kam pak se dostaneme teď? Obojdeme, pana. Jo, dobrý. Ok, běžte zleva klidně. Jsme na 12. patře. A, dobrý. Tak jo, neposuneš nahoru. Zvládli jsme to. Dobra. Blížíme se. Tak jo, vyjdem několik pater schodů. Tak může, hele, kapitáne, když tak můžete sejít zase několik pater schodů a pak zase vyjít a budete mít lepší jítu. Lepší jítu. Opatrně. Že mě asi chytne infarkt. A tady nějaká řídící místnost. Obcházíme to zleva. Kde jsou? Oh shit. Mrzí, oni mají život, tam jsou zničení. Po schodech nahoru jít nejde? Projít dveřmi jde, tady. Jo, tohle už je 22 pane, to možná štají, to jsou ty dveře, kterýma máme jít. Jo, než pak musíme jít na sever, až jdeme ven, hádám. Tak to je scam, naopak musíme jít zase na jich směm, kvůli toho zvídojdu. Ah. Dobrá. Dobře, stopaři, veďte. Laskás. To je tady chodeb tohleto. Ješ. Tu jo. Čisto. Pravo dveře. Toto by měly být dva za ven. Ok, podívám se, aha, tady nás síla nevede než dvě. Já začínám nenávidět. Oh, pozor, pálí po nás. Dojdi! Bíjám! Že jo? A kde nekecal? Já to chytil. Byli to je dole! Za hodníku! Běžím. Bíjím. Jo, kloni jsou dole, teda drodi jsou dole. Rozumíme, pan. Kloni taky. Jdu k vám. To
Tak dobrý. Toto je v pohodě. Prej, nás taky chrání síla. Mě bude povídat tím jí báby, ty vole. Na východ jde vidět to na náměstí, kde jsme vstupovali do dílky budovy. Dobrý, všichni jsou nahození. V tom případě jdeme dál. Ha, LODčko kupujeme. Rozkaz. Cože vojáku? Nic. Máme mnoho zásob, vedeme si dobře a pokračujeme. Okej, dobrý. A když nás dostane za síla, nás tam nevede, pane. Musíme jít, musíme stopaři, pane, musí to najít. Už jsem zjistil. Jaké z těchto jejich červených dveří jsou otvíratelné a vstoupitelné? Něco mi říká, že ta cedulka odemknuto, zamknuto je nezávislá na tom zámku, jestli ne. Opravdu zamknu. To separatisti bez takto hekuji. Zfalšovali, aby po nás bylo těžší to navigovat. Jsou pasti pro nás. Jo, no je to barevný papír jednáhle tady. To jo. To jsou jejich taktiky, no. To je labirint, co to. A jsou to droidi. Stejně tady jako plechovka koreánského ne, Víku, ne, teďka ne, děkuji. Já se to pojď nehodím. Dobrý. Jsme špatná válka. Nechoďte po straně, no. Počítal si do špatný války sebevražený tendence. Ano, možná ano. Výborně. Zelený dveře. Tak to bude vlastně nějaká... To bude léčka, bez takový ruka zamknutý. To je sus. Ale musíme jít ven. A, druhý na jihu. Alim! Tak střílej. Poslechni svého pána. Co je na tom mostě? Jo, super battle droid. Bastardi! Ne. Tak jsem dostal! Já se o něj postarám, neboj. Dobrý. Dobrý, oba jsou dole. Au. Pokud jsem to schytal, ale jsem naživu. Já pak už jsem na druhý straně, ještě tak jste v pohodě. Já ti píchnu baktu. Ano, už jsme v pozadku, nahodili jsme našeho velitele pana. Tak pojďte a jsou tady další dvě droidi na druhé straně úplně. Rozumíme. Vlastně to bych asi neměl hlásit já. Omlouvám se. Zapomněl jsem své postavení. Velitel stejně má teďka to nutkání to jumpovat. Jako je hezký, že ty droidy naučili, aby stříleli synchronizovaně, ale stříleli synchronizovaně úplně vedle. To je nějaká jiná jejich technologie. Patrně, nestříleli synchronizovaně a přesně. Patrně, tady nejsme jediná vadná válka, pana. Skutečně to tak vypadá, že paní to byla střízi hubacha. Nebo jeho východ. Ale je to daleko. Já jsem střelil všechno, jenom ne toho droida. Je dobrý, ještě ti to obvážu a budeš v pohodě. To ti řeknu, jo? Víš, jak umřel velitel, tak to on mi vlezl do rány zrovna. No, se stane, no, tak. Dobrý. Nás pak opraví na kamenu. Kde se udáte? Já gaz byl poškozen, už je v pohodě. Jo, dobrý. Tak jo, se skupit a jdeme. A tady. Pozor, droidi! A granáty! Dobrý, já vás ochráním sílou. Okay. Auii!
Okej. Okay. Jo, odhodil jsem všechny střepiny pryč. Dobrý. Akorát koukám, že kapitána Jackyho to trefilo. Dobře, já se o ně postarám. Dobrý. Nepostarám. Jo, další házej. To je nepříjemný. A nebojte, odhodím to sílou. Musíte počkat, až bude síla zase se mnou, ona mě teďka na chvilku opustila. Nahodím vás a pak půjdu toho hajzla zabít, jo? No, generále. Já to nějak trvá. Je to dlouhý, no. Asi taky. Oni se tím granátem zabili taky totiž, ty androidi. To už nic nedělej. Kapitáne? V pořádku? Já nevím. Jsi jak zkroucen v rohu. Očividně mám hlavu na strašky, protože já cítím. No dobrý. Zabolelo. Dobrý. Fuh. Trochu nás tady zasypalo, ale dobrý, jsme v pohodě. Ohodil jsem to tady všechno. No jako já nevím, co tohle to je jako. Kapitán je nějaký zase klej, no. Krvácí hlavně. To vypadá, že armády Technounie jsou vadné, už nezvládají se jednat tak, abychom přežili. Asi bych potřeboval to pomoc tady. Držte. Já už tak pomožte jenom. Ale mi jenom být tak, že. Jo. No ještě gaz. Třeba bych pomoct obvázání a ideálně CPRka pro jistotu. Já jsem to ochoten, teda můžu spíš silou oživit jenom dva lidi, očividně, no. Mhm, no tak. Časem až to půjde, no. Dobrý. Velitel je v pořádku. Mimo hlavu. Škoda, že jsi mi nepovedl utíct. Mocná síla je se mnou, ale není tak mocná. Škoda, že jsi mi nepovedl utíct ven ještě předtím. No, to je pravda, no. Já jsem si splet dveře, no. Teď je hodně krve. To jsou ty separatistické ty, no. Provádím CPR. Ještě furt krvácí, ale pak budu třeba krev a už bude v pohodě. Ještě někdo krvácí? Už nikdo. Dobře. Krázu. On to nahodí jenom ty, co jsou přede mnou asi. Fak. O ne. A dobrý. O ne. Chci potřebuji zalevitovat. O ne. Ne, pane. A dobrý. Dobrý. Dobrý, pokračujem. Jsme všichni v pohodě. Jo, tady z nás to trochu zasypalo, ale jo, jsme v pohodě. Dobře, to bylo nepříjemný tohle. Zatracené granáty, no. Dojdi mají. V pohodě jsou. A to může Techno Unie. Ne, Mezerník. Ne. Teda, no dobrý. Doktore, potřebujte se o něj. Jo. Díky. To nikomu mučej. Rožíš ve kurva, ten droid nemá právo. Na jich už jde z okna vidět tvého velitosti dojdu, patrně. Dobrý. Tak jenom nějaký random. Ty vole, to upravili droidům zvukový, ty vole, produsery, no. Nebo cože řvou. Mají jiný reproduktory, ano, je v pohodě už. Okay, tak jdeme, pokračujeme, to jsou další dveře. Musíme jít na ten most a přejít ten most. Tak, přebyt. Fuh, těch droidů tady je. Pozor! Ještě chvilku počkám. Další! Au. Granáty. Dobře. Ne! Já jim začnu taky házet granáty. Ale palebnou sílu, neříkám nic. Doktor, kde jste? Tady jste. Já jsem se schoval uvnitř pro jistotu. Já jim začnu taky házet granáty, tyhle, to brzo. Dobrý, můžem se k ním skočit.
zkazím, ale jsem tě stalo do hlavy, když jsi se domů. Tady, jo, tak no přesně, přesně to, co se stalo se mnou a Je Vítek v pohodě? Ne. Ne. Nebož to dneska přitávají ty koni, kteří mají sukni. Těž jsem se ani nevšiml, tyjo. Dobrý, ty můžeš stávat. Jak jsme tom? Ještě oživuju. Snažíme se stabilizovat naše padla. To by mě. Každopádně oblast čistá. Tak, dobrý. Ty droidi jsou homofobní. Tak je oživeno. Tam tě morfina ještě. Ty droidi jsou proti crossdressingu. Tak mám se spadnout dolů, jsem tím skákal, dobrý. To by ses pak, to by ses naběhal potom. Ale síla by mě určitě zachránila. A, tak jistě. To je mocný spojenec. Tak. Takže tady máme to velitelství teda. Toto by měla být už ta budova, pane. Jo. To má použít jenom jeden, ne? Předu. To je všechno, no. Wow. Kdyby mi tam directed by JJ Abrams. Wow. Ok, nemyslel jsem, že tohle to někdy uvidím v armě, ty vole. Nice. Zabili jsme trona. No. Počkej, já tím jsem vytvořil paradox. Jo, no. To nemělo být to má být prostě nějaký náhodný prostě to. A proč? Já jsem si říkal.